lidi, já jsem Dragon.cz a dneska to bude Minecraft. A jsem tady opět s Tobíkem. Tobí, prosím, pozdrav. Čau, čau. Jo, sau. A ty jsi kde? Jo, ty jsi tamhle. Jo, ty jsi zde, přesně jak jsem ti řekl, viď? Tobí. Promiň. Takže jdeme na to, já už taky tě zem Tobí. Já už mám to. Nebudeš mě zabíjet? Ne, jdu. Ne. Tak. To je nerváků. Já mám tu tejbu. Uklidni se. Já mám vykupat. Jo. Lidisky. Podívám se takhle do... Jo, vlastně. Moc vám děkuju za 32 odběrů. Upí. Jo. Já ty jsi tak hodný chlapec, kde jsi? Já tě pohladím, jo? Počkej, jsem ti pohladil. Ne, mě nehlad terasy, nebo tě vyhodím z mýho serveru. A sakra, tak hlavně mě nevyhazuj, prosím. Dobře. No, je to jasný. Sorry. Musí si to... Tak a jdeme hrát Survival svět. Tamhle vidím ovesku a jdu po ní s mesem. Ona se mě nebojí a prasátko tady stojí. Ale Tobí, to je ten server, jak je tady ta skála. To je on. Jo, tady jsou hykály, už jsem to ček. Tady máme tady dům. Jo, máme. Ty jsi vzal s tím domem. Jo. No, já nevím, kde, já si zmizel. Protože... Já si dám a ty si převezmu mapu. Ne, Tobiáši, já se odpojím. Žádnej kreativ, nebo ti zabiju. Žádnej kreativ, je ti to jasný. Nejdeme to normálně. Já si vezmu mapu. Mám taky nůž. Tak pojď, nové jedna. Nevíme si žádnou mapu, je ti to jasný? Jo, já už na to mám škoda. Udem, kámo. Jo, musíme hrát Survival svět. Hej, kámo. No. Ale tady, ne, ty jsi nedal ten svět s tím domem. Jo. Nedal. To už by tady byl. Promiň, musím se opojit. Je, promiň. Ne, nedělej to, Tobiáši. Budeme normálně hrát. Jo. A nebo vylezeme na strom a najdeme ho. Já hydím. Jej, protože jsi slepý. Ty oni z stromu. No. Ty oni. A buď tam. Já se tady rozlezu a ne, že se odpojíš. Jestli se odpojíš, tak tě zabiju. Já ani nemluvím s lidma. Jo, takže lidi, tady to bude Survival svět, jak už jsem říkal, že je Tobí. Au. Tobí, mluv! Řekni, že jo. Jo. Tady je prasa. Jo. Jo, Teď už jsem ho zabil dávno. A my jsme se ztratili. Jo, dobrý. Já cítím to jmenovsku. Jo, já taky dobrý. Já jdu natěsit nějaký kameny. Jo, já tam hydím melon. Jo, tak vem melouny, a kdybys neměli hlad. A Tobí, ty jsi to dal ve přísar? Já jsem ho podíval, já jsem. Ne. Právě, ne. Dal jsi to ve přísar, dobrý. Se kouknu. Jo. No, super, hele. Ne, já tady teď hodím milionů. Hej, kámo, No. hlavně se nestrať. Já tady těžím teď dřevo. Ne, já už hydím to jmenovsku. No, máme problém. Já si teď připadám jak gamer a Jirka, jak to... Jo, já už tě vidím.
jsem chtěl říct, že si připadám jak gamera Jirka, jak hráli ten Minecraft na PlayStation 4 a ztratili se, pamatuješ? Jo. Jak to byla fakt sranda, ale oni se fakt nemohli najít, takže pro ně to... Metu, já už jsem hatual dost. Já už mám hodně moc. Já tě zabiju, ne, je sám. Já už mám hodně milionů. Já ho zabiju lidi. Ne, Nic jsem neříkal. já jsem tě poslala. Ne, to nic nebylo. Já ti dám kill. Ne, ty nevíš ani jak. Sakra. A tady taky tak sežím milion. Gabi, No. hele, koukej, vidíš se na ty melouniny. Jdi je natězit. Jdeš? Jo, já už tady. A neklep tady. Pojď, já ti je tady ukážu. Hele. Kejvka, kámo, jdem tam, pojď. Jo, Jdem natězit to, víš co. Wow, tady je. Víš co, tam je železo. tady je uhlí. Já jsem vlastně uhlí. Ty máš radost uhlí a zase ze železa hustý, kámo. Jsme fakt dobrý. Jo, pak si můžeme to hůpat. My jsme fakt dobrý, no. Fakt experti na Minecraft, prostě lidi. Tady já jdu vytěžit to železo. Jo, tady máme dost. Já už jdu na ty kameny. Já už těžím železo. Takže jakoby, jestli těžíš teď kameny, tak si hodně jakoby nemoc dobrý, protože já už kameny těžil asi před 20 minutami. Víš? A to nemám, musím ještě dál, takže... Tak to je super. Protože já už jdu teď vypalovat železo. Tady jestli si tady vykraftím pes. Jo, ty si tady, hele, uhlí. Super, berem. Uhlí není nikdy dost lidí. Tam ještě... Že není uhlí někdy dost, Tobí. Fakt, prostě uhlí je nejlepší, že jo, Tobí. Ty máš kreativ? Ne! Prostě to zajímá, nemám kreativ, ale mám kamenný kompas. Vykraftil jsem ho. Jo, já si ho Co si myslíš, jako? Kámo, já si tady už vypaluju želízko, ne, že mi ho vemeš. Sud to nemám. Já sud nemám, to co máš ty. No, nic jsem neříkal, to víš, to bylo lidi. Já to nebyl. Já ti jdu do babíje. No, ani nemůžeš, jinak by si dopadl tady to. Takhle by si dopadl. Koukej, co mám. A strach, viď? Já to mám taky. Uka. Jo, můžu se dostat. Já prostě, ty si... Já ho zabiju lidi. Ne. Prostě tady děláš plno pesí. Tady máme, no, už je to jedno. Bum! Taky bouchnu mečem. Tak bouchni. Ne, bouchnu, nejsem si mi... Zkus mě jednou bouchnout. Já už mám druhá. Koukej, co mám já. Zkus mě jednou bouchnout, to je po tobě. Koukej, kolik ti to ubere. Jenom počkej. Vidíš, kolik ti to ubralo? Ještě bych udělal jednu ránu a bylo by po tobě. Ne, babíje jim. Jak říká gamer, jedna rána, spíš jak v rána. Jo, už mám. Tak. A uteče mu to vzali. A utíkáme. No, to ví. Čau. Co? Buď ticho, já ti to hodím. Nezaluj, nebo půjde z domu. A zabiju tě. Za to, že jsi zaloval. Máš to, teď jenom přijdeš. A já ti ty věci tady dám prostě. Já se odpojím tak. Tak jdi. Se odpoj. No, když si to Už se uvidíš. No, OK, no. No. Ty to ještě hodil. No a. Takže jestli se vám tady to video líbilo, dejte like a